A Melonkové. Já si dneska, že hrozně jsem milovaná, víte, do Honzy. Ale jako ty hádky byly hrozný, ale jako já ho fakt hrozně miluju. Jsem skvělá, pedikuru zubu. No a jako, tak jsem se dneska vyčistila, že mám úplně bílý. No a hezky pěkný jsou. A jsem jako říkala, že mám fakt jako zuby, já jsem řekla, kam nemyslím, hele. Ale koukejte, tady máme řastlinku, tady máme linky teďka. Jo. A teďka si udělat jako linky, protože měla jako jdeme na rande s Honzou. Víte, a takže jako byla jako hezká, víte co. Já jsem si říkala, jako představím, že jaká ovlada, že jo, takže musím být hezká. Takže si to dám jako vlásky za úško. Víte, už vlásky. Jo. Takže jdeme taky linky, jo. Jako já jsem si žila hodně stejný ty linky. A vlastně jakoby jsem si jako bylo hodně stejný. Takže ty takový já, takže jo, počkejte, oni jsou nějaký Nedelrine Lock Nissim Liner. Jo, takhle hezký liner. A jako já jsem ztratila sice jako ten víčko, ale to se uděláš, jo. No takže ten je takhle hezký, musíte to takhle jako prodloužit, ale mám to udělá hezký linky. Víte, takhle jste hezky. A jako musíte fakt. Oni ty linky jako fungují, ale on to není moc vidět tam. Já jsem trošku upravit ty linky. No, takže tak to jako, já jsem si trošku opravila, oni jsou takový trošku jako neopravený, ale já jsem si opravila, protože jsem opravená, že jo? A koukejte se na to. Já jsem jako musela to funit, jsem jako že třeba na zuby, ale to není vidět, že jo? Tak já si musíte hezky dělat ty linky. Já tady mám vzadu Honzíka, víte, on že jako tam nechce víc vidět, on má týka kašel, on je nemocnej, ale i když je nemocnej, tak tady posílují na to rande, že jo? Jo, ani ty linky, tak teď to vyplnit, jo, hezky. A tak, myslím si, že jsou hodně, já jsem takhle trošku prodloužit, oni jsou hodně krátký právě a ten zobáček musí to dělat hezky, tak to je jedna linka. A tak, počkejte, je tak, zkusně na to. Tak nemaluje. Jo. Jo, už to funguje. Jo, já si tyka ty linky, jo, takhle. Jo, takhle. A oni jsou právě teďka hodně hezký. Je to fakt jako nějaká limitovaná, jsem si koupila. Jo, a on teďka si kouká právě na TikTok. Víte, máme ten společný účet na TikToku teďka. Jakože pár šopahovik. Jo, tak máme. A takže tam natočí nějaký nový video. A Pempa je do kavárny, která se jmenuje Podnikatelský účet. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours.